a dvezaný. Zaviažete si lano okolo zápestia, je to jasné? Koše sú spojené v mocnom ľadovom zajatí. Navolala ma viesť vojny. Teraz mám firmu na opravu počítača. Kam ste šli po stretnutí? Vrátil som sa do kancelárie, spýtate sa sekretár. Pair of the remarkable Slim and Lift Air in black, absolutely free. I thought it was a Nikto vás nenúti vstúpiť do programu, ale ten gang na 100% pôjde po Aeris. A to znamená, že ju ochrání. Erika, tak to otočíme a zkusíme vyjet ještě jednou. Ani nápad. No, tak zkus to příště. Fajn. Tahle cesta asi není tak snadná, jak ses myslel. No, teď už je to v pohodě. Tak jedeme na Cold Food. Jsme velice spokojení. Zručnost, výcvik a výborná konstrukce letadla společně zachránili životy 155 lidí. Is it always going to be there? You just have to know where to find it. Ask your cable operator for Investigation Discovery. Utopům. Pobřeží Jižní Afriky měří 2800 kilometrů a došlo tu k 49 útokům. Pobřeží Kalifornie měří jen 1350 kilometrů, ale odehrálo se tu hned 70 útoků. To znamená jeden útok na každých 20 kilometrů pobřeží. Mostly on it you can see that it actually is kind of stones all over the dress. Hi, my name is Nina Neustahl. We are in Paris in my showroom and we are on Fashion TV. Dám na cenu. No jistě, že to nepotřebujete, ale potřebujete. Všichni to potřebujeme. A jste tady. Dobrý den. Já vás zdravím a vítám vás tady u nás. Can
Stránský, Filip Švarc, Michal Michálek, Tomáš Juřička, Dalimil Klapka, Tomáš Racek, Oto Rošecký, Marek Libert. Ne, neberte ho vážně, dělá si srandu. Vážně? Jo? Jo, omlouvám se, dělám si šuf. Helenu. Lidé často zapomínají, že Paris měl také být velmi pohledný. Náš krásný princ. Bahno. To je Maxova práce, až se vrátí. Můžu vám pomoct, jestli chceš. Dobře, Dane, dej se do práce. Udělej to dobře, jako dvojitou zeď. Dobře, dobře. Nějaký náce. Chorobně paranoidný atentátník se snaží zabít právě těba. Major Marko je skvělý. Orozco bol medzi pozvanými a pozvánku odovzdal pri vchode. Výborné. Dozo, co ty? Už máme program jako rodina. Amin. Ahoj. Instagram. Možná bys měl nám říct, aby mi už... ...53 týmů, 8 organizátorů, 4 dny. To jsou jedny ze statistik letošního mistrovství v Palotas. Někteří chytili stovky malých ryb. Slíbených výletů. Byli jsme spolu už v Rakousku, Německu, Švýcarsku, Belgii, Holandsku, tam se ostatně ještě dneska podíváme, ale v Polsku jsme ještě nebyli a tak se tam teď vypravíme. Leotivý, konkrétně pořad po klub se s kým pícháš? Jo, jo. Takže slečno je nějaká překvapená. Pěknou slečnu máme. No, tak... Krásně, ale o ničem neví, že? No, nevím. Já jsem si to myslel, to tak bylo taky utajované. Nepřirozený výběr. Voláme loď Lentry, tady Enterprise.
rámci pátého kola bojovat o postup do čtvrtfinále. Nevím, jak máš tam tu? Jsem nedokázal rozdát písemně a proto dovolte, abych k části šesté odvod z loterií a jiných podobných her. To se vám poradila se svou situací 12-17. Krásně provedený úplně. Domnívám se, že by to s těmito danými vizuálními daty nebylo konzistentní s rychlostí meteoritu, protože by se to pohybovalo daleko pomaleji. Moc pomale, ano, jen vteřinka v rámečku. Jediný letoun, kde byla lidská posádka a který mohl dosáhnout takové rychlosti, byl X-15. Ahoj, mašinko. Tak, zůstaň. Zůstaň. Fuj, ta voda je hnědá. To je nechutné. Je v ní snad polovina Serengeti. Takhle by mě nepustili přes hranice. Je čas, abych se vydala na dlouhou cestu domů. Je mi trochu smutno, že odjíždím, ale těším se na rodinu. Nejdřív ze všeho uspořádám velkolepé Vánoce se spoustou dárků a jídla. Jsem ráda, že jsem poznala Zanzibar. Líbí se mi tady. Ačkoliv mě mrzí, že jsem vánoční... ...podzemí. Každou neděli na Spektru. Nikdy nekončící válka, ve které má nepřítel neustále přesilu a zná jen špinavé metody. Hrdinové všedních dnů srdnatě bojují se špínou, smetím, prachem a se škůdci. Je to jejich povolání. Jsou to čističi kanálů, popeláři, uklízeči, uklízečky a hygienici, kteří nasazují všechny síly, aby byl terén čistý. Bojovníci se špínou, každou...